Ahoj, tady Wendy z Malého knižního vesmíru. Tohle bude pravděpodobně, podle toho, jak to mám naplánovaný, poslední lednový video. Taky to možná je poslední předtáčený video, protože si trochu myslím, že v únoru už budu moct trošku natáčet. Je fakt, že mám ještě dvě videa připravený pro případ nouze, kdyby to nešlo. Ale trošku počítám s tím, že už prostě budu začátkem února, vlastně měsíc po operaci, bude mi dobře a doufám, že do té doby si to trošku sedne tak, abych mohla začít natáčet aspoň nějaký kratší povídání. Dneska bych se s váma chtěla podívat zase na povídání o celé sérii a tentokrát to bude série Svět bez stížností od Willa Bowena, kterou vydává nebo vydala Synergie. Nevím, jestli třeba ještě nebudou další díly, je to klidně možný, i když mi to přijde i názvově teď takový jako ukončený a uzavřený, ale těžko říct. Tohle je motivační literatura. Já ten první díl jsem od Synergie dostala hned jak vyšel, což je, dejme tomu, třeba rok zpátky. Patří k tomu taková ta nestěžovací výzva s nestěžovacím náramkem, já jsem o tom natáčela samostatný video, takže dolů vám dám na to odkaz, koho by to zajímalo. A nemám teď teda celou sérii, kterou tvoří tři knížky, už přečtenou, začátkem ledna jsem ji dočítala, tak jsem si říkala, že vám to shrnu tak jako komplexně. První díl je teda Svět bez stížností, která se dá právě koupit taková zatavená a uvnitř je ten náramek. Výzva k tomu náramku vlastně provází celou tu knížku. Jde o to, že Svět bez stížností se věnuje věcem, na kterých si jako lidi stěžujeme a se kterýma vlastně buď nemůžeme nic dělat, protože si stěžujeme třeba na počasí, který těžko ovlivníme, anebo si stěžujeme na věci, které ale můžeme nějakým způsobem ovlivnit. A následně se to věnuje tomu, jak tu věc, na kterou si stěžuju, můžu změnit, jak změnit svůj postoj ke světu jako takovému, ke svýmu trošku životu, ke svýmu vztahu k lidem, nějaký komunikaci mezi lidma, se kterými se buď stýkat chcete, protože jsou to vaši blízký, a nebo s lidma, se kterými se stýkat musíte, třeba kvůli práci, ať už jsou to vaši spolupracovníci, klienti, zákazníci nebo kdokoliv jiný. V té knížce jsou i takový malý jako motivační cvičení, dejme tomu, jak třeba s určitou tou situací naložit. Jsou tam i jako cvičení, které můžete dělat sami doma. Nějak se třeba připravit na pracovní den nebo na nepříjemnou schůzku, do který se vám nechce a tak. Tahle ten první díl, jo, všechno jsou to takový malý kabelkový vydání, mě dost bavil, a to já jako motivační literaturu nečtu, nebaví mě to, vlastně mi to nic neříká, přijde mi to, nechci říct, že je trapný, ale není to jako moje literatura, nepřijde mi to, chápu, že některým lidem to vyhovuje, že některý lidi to potřebujou, já jsem tu potřebu nikdy jako neměla a potomhle jsem šáhla spíš tak jako ze zvědavosti, protože mi to bylo nabídnutý. Tak jsem si říkala, že jako rozšířit si v tomhle žánru obzory i vzhledem k mojí práci by nemuselo být úplně marný. Paradoxně a dost překvapivě mě to bavilo. Spousta těch rad, těch věcí a těch názorů mi přijde smysluplných, přišlo mi to dost aplikovatelný. Je fakt, že se prostě jednou za čas setkáte s blbcem. S tím jako nikdo nic neudělá. Tahle knížka stojí na tom, že byste si jako neměli stěžovat vůbec a tím zlepšíte nějaký svůj život a svůj postoj ke světu a k životu jako takovýmu. S tím já osobně úplně nesouhlasím. Zastávám názor, že takový to jako zdravě si postěžovat, dejme tomu, a občas si jako zařvat a fakt si jako odplic zanadávat je taky zdravý, protože tím uvolníte jako jistý přetlak, který ve vás vzniká, už soukromí v práci nebo kdekoliv. Myslím si, že zdraví se občas s partnerem třeba pohádat, když to jako potřebujete. Zas pak může nastát to hezký udobřování a tak.
Takže ne se vším, co je v té knížce napsaný a co teda autor jakoby doporučuje a čtenáři tak jako předkládá, ne se vším souhlasím, ne se vším jsem stoprocentně stotožněná, ale dejme tomu na nějakých 60-70% mi to přišlo rozumný, přišlo mi to vlastně dost i dejme tomu chytře napsaný. Jak říkám, nestotožňuji se s tím stoprocentně, ale se spoustou těch věcí, třeba i souhlasím. Celou tu výzvu jsem si zkusila, která je o tom nestěžovat si 20 dní, právě v kombinaci s tím náramkem, který si jako přehazujete z jedné ruky na druhou, pokud si postěžujete na něco dle těch instrukcí v té knížce a tak. Já o tom víc mluvím v tom prvním videu, takže to se když tak podívejte. Každopádně tohle mě bavilo, vlastně se mi to dost líbilo. Četla jsem to asi 3x, v době, kdy jsem to měla rozečtený. Vozila jsem si to i do práce, kdy jsem to četla třeba po cestě tam, po cestě zpátky, o pauze, na oběd a tak. Jsou tam krátké kapitoly, takže to bylo taková jako ideální pracovně cestovatelská knížka. Spoustu těch věcí se dá i třeba v mojí práci aplikovat, protože samozřejmě s těma zákazníkama je občas jako těžká řeč a nedá se s nima domluvit. Takže v tomhle mi to určitě něco dalo. Jak říkám, nestotožňuji se 100% se vším, ale rozhodně dobrý. Takže pokud máte trošku problém víc lidma nebo chcete zlepšit svůj pohled na život, tak Svět bez stížností je určitě dobrý. Minimálně jako příjemný začátek nějakého procesu, kterýmu se ve svém životě chcete začít věnovat. Na Svět bez stížností následovaly takhle vztahy bez stížností, které jsou zaměřený spíš na partnerský vztahy s manželem, přítelem, na to, jak vybudovat nějaký vztah a tak. Musím říct, že ten druhý díl mě trochu s prominutím sral. Zajedno mi přišlo, že se tam strašně moc opakujou věci z toho prvního dílu, z té první knížky. Jenom jsou tak jako rozepsanější, dejme tomu rozpracovanější, ale přišlo mi to strašně naivní a strašně sluníčkový. A úplně nejsem stotožněná s tím, že takhle může partnerský vztah fungovat, pokud samozřejmě ty dva nejsou fakt stoprocentně naladěný na stejnou vlnu. Ale pokud jste naladěný na stejnou vlnu, tak tam přece nemusí a zároveň podle mě nedochází k těm konfliktům a k těm střetům jakoby zájmu, který následně řeší ta knížka. Je to o nějakém uspokojování potřeb v tom vztahu, o komunikaci v tom vztahu. Já se pokouším najít ještě nějakou. Jo, tady je přesně, když dojde ke srážce světu, tak se prostě zhádáte a vytvoříte nějaký kompromis. Přijde mi, že spousta věcí, které jsou v tom napsané, musí jako logicky vyplynout z toho vztahu a z toho, jaký ty lidi jsou povahově, jaký spolu ten vztah mají, na jaký jsou úrovni, jak moc chtějí na tom pracovat a tak. A myslím si, že v okamžiku, kdy se střetne člověk, který si tohle přečet a chce to jako stoprocentně aplikovat s člověkem, který tomu třeba není stoprocentně nakloněný, jako třeba já, tak ten vztah na tom totálně jako zkrachuje. Já nechci použít slovo jako fanatický, ale ono to tak občas trošku působilo, mi přišlo, zase je tady kapitola, proč si ve vztahu stěžujeme, na co si stěžujeme. Je to celý o tom, že když si jako stěžuju partnerovi na to, že mi na něm něco vadí, tak vlastně chci, aby se změnil kvůli mně, což je jako dobrý, tu potřebu máme podle mě všichni, asi je dobrý jako tomu druhému trošičku ustoupit a vytvářet v tom vztahu nějaký kompromis, to si myslím, že je v pořádku. Ale tohle mi přišlo, že jako kdyby to po vás chtělo, aby když vám prostě vadí věci na partnerovi, tak aby jste na něj vyvíjeli jako lehkej nátlak, i třeba mírnýma svýma ústupkama, aby on se změnil od základu a celý. To už si ale rovnou můžu najít jinýho partnera přece. Jo, tahle knížka mě štvala, vlastně mi to nepřišlo ani jako životně aplikovatelný, spíš si myslím, že pokud by tohle začal někdo ve vztahu aplikovat, jako já mít partnera, který to řeší takhle, podle těch rad tady a řídil by se tyhle knížky, tak od něj prostě odejdu, anebo budem permanentně kvůli něčemu hádat.
Nepřijde mi to úplně jako rozumný. Ani mě to vlastně moc nebavilo, fakt mi to přišlo až moc naivní a sluníčkový. Možná to někomu vyhovuje, neříkám, že ne, najdou se podle mě lidi, který to podle toho, podle těch rad a podle zase těch cvičení, které tam jsou, a podle nějakých příkladů, které tam jsou třeba uvedený, to vztahově můžou zvládnout, ale já osobně tomu úplně nevěřím. Takže tohle za mě bylo třeba jako o 80% horší než ta první knížka. Oproti tomu třetí knížka, Šťastný život, byla zase dost dobrá. Už je to zaměření víc jako obecnějc, samozřejmě, byť pořád se to věnuje tomu, jak zlepšit nějaký svůj pohled na lidi, na svět, na svůj život, jak ho začít třeba zlepšovat, pokud mi něco vadí a tak, ale přišlo mi to rozumně napsaný, přišlo mi to životně dost aplikovatelný, zase i ty cvičení, které tam jsou, nějaký příklady a rady, mi přišly jako rozumný a ne, že bych je dělala, ale myslím si, že kdybych byla v nějaký jako velký životní krizi, takže by mi to nějakým způsobem pomohlo. Je to hodně zase zaměřený na to, jak zlepšit nějaký jako vztahy mezi lidma. Je to i hodně o tom, že když vás štve práce z nějakého důvodu nebo v té práci třeba nejste šťastný, takže máte možnost tu práci přece změnit. Jo, musíte proto něco udělat. Udělat si třeba rekvalifikační kurz nebo si říct, jo, teď půjdu dělat práci, která mě baví, ale na úkor toho, že budu mít třeba o 4 000 menší výplatu, ale budu v té práci šťastnější. Naučí vás to dělat trošku ústupky, ale sami k sobě a ne k někomu jinému. Naučí vás to dělat kompromisy sám se sebou a nějak si srovnat jako životní priority, životní potřeby. Naučí vás, nebo naučí. Ukáže vám to, že pokud jste s něčím nespokojený, tak je cesta, jak to zlepšit, ale nemusíte do toho nutně zatahovat všechny ostatní. Je to hodně o vás, přece jenom váš život je ten váš, vy ho tvoří třeba partner, rodina, kamarádi a tak. Tak i přesto je spousta životních rozhodnutí jenom těch vašich a tohle vám dodává takovou jako energii, pokud ten nějaký krok chcete udělat a přijde vám jako důležitý a zásadní, ale chybí vám tam ta odvaha a takový ten hnací prvek, tak tohle vám ho dodá. Což je přijde fajn, přišlo mi to jako dost sympatický. Zase já osobně to nemůžu aplikovat 100%, protože v jistých věcech jsem dost spokojená. Je fakt, že číst tuhle knížku, dejme tomu před rokem, tak mě to k jistým změnám, který jsem loni udělala, nakopne třeba dřív, nebo bych tu změnu udělala možná trošičku jinak a pojala bych to trošičku jinak, ale ten krok vlastně, ke kterému vás tohle má trošku dokopat a trošku vás k tomu dotlačit, pokud sami cítíte, že to potřebujete, já už mám trošku za sebou, ale díky tomuhle jsem se spíš utvrdila v tom, že to bylo dobře a že to bylo v pořádku, protože pořád ještě ve mně hlodají trošku nějaký splíny z toho rozchodu, trošku nějaký pochybnosti a tak. Ale vím sama, že je to v pořádku a tohle mě jenom utvrdilo v tom názoru, že to je v pořádku. Takže tohle je podle mě dobrá knížka, ať už na té cestě jste za tou změnou, anebo už jste ji udělali, a jenom přemýšlíte, jestli to bylo správně a jestli to bylo v pořádku. Takže Šťastný život, já se nakloním zpátky, Šťastný život a Svět bez stížností za mě určitě jo. Vztahy bez stížností bych klidně vynechala, za jedno o nic nepřijdete informačně, protože tyhle dvě knížky vám to vlastně dají a za druhý si ušetříte jednu knížku, která je podle mě takovým jako spojovacím prvkem, který je trochu zbytečný. Myslím si, že pokud se chcete namotivovat k nějaký změně a chcete zlepšit vztah v práci se svojí rodinou, chcete si trošku jako nabudit lepší život, což se teď hodí, protože v novém roce spousta lidí bilancuje, ty změny se třeba konají a tak. Takže pokud jste se ještě 100% nerozhodli a potřebujete trošku jako benzínu do toho se zapřít,
do té situace, tak tohle a tohle určitě. Tohle bych s klidným svědomím vynechala, protože tyhle dvě knížky vám dají v podstatě to samé, co tahle. A za mě tohle je mnohem aplikovatelnější, rozumnější a takový víc jako moudřejší než tohle. Tohle klidně vynechte, ale těmhle dvěma knížkám bych se na vašem místě věnovala víc. Klidně bych je četla víckrát, opakovala si ty cvičení a tak. Pokud máte potřebu se svým žitím a se svýma vztahama trošku něco udělat. Tak, to by bylo ode mě pro tohle video všecko. Doufám, že se vám to trošku líbilo, já o té motivační literatuře neumím moc mluvit, jak to nečtu a jak se tomu vlastně nevěnuju. I tak doufám, že vám to něco dalo. Klidně mi napište, jestli jste třeba něco z tohohle četli, nebo jestli se to chystáte číst. Dole máte odkaz na Synergii, kde se tyhle knížky dají pořídit, jinak se dají sehnat i v každém knihkupectví, což mi přijde taky dobrý. Klidně napište, jestli jste udělali letos nějakou velkou životní změnu, jestli se chystáte k velký životní změně. Můžeme si o tom pokecat, proč ne? Myslím si, že i tohle je jako téma k diskuzi. Jak říkám, no, tohle bych fakt vynechala. Jinak dobrý, jinak mě to vlastně dost bavilo, přišlo mi to jako celkem rozumný a moudrý knížky. Paradoxně mě tohle bavilo víc než třeba 4 dohody, které mi přišly už jako moc přiškrcený, moc natažený a nechci říct, že úplně sektářský, ale trošku už mi to tou takovýmhle podobným hnutím jako zavánělo. Tohle mi přijde lepší. Tak, určitě dejte vědět nějaký komentář, jak se k tomuhle stavíte vy, co vy a motivační literatura, jestli jste tomu nakloněný nebo ne. Na Instagramu už je o těchto knížkách i menší post, kam jsem teď jsem i nafocovala knížky si dopředu, který hodlám v lednu číst, takže ty si myslím, že vám tam postupně jako přibývají a přibývat ještě budou, takže kdo mě tam nesledujete, tak můžete taky. Mějte se fajn, dejte vědět, co třeba čtete teď zajímavýho vy, jestli byste mi doporučili nějakou motivační literaturu, která za to podle vás stojí. Protože proč to zase neskusit, že jo? Proč ne? Nechci říct, že jsem tomu 100% nakloněná, ale může být. Já si ráda rozšířím jako obzor. Vy se mějte hezky a zase snad brzo u dalšího videa. Zatím se mějte a ahoj.